Jo, furt klasická republika, já chci přejít na demokracii. Uvidíme, podívám se ještě, co tam je, jaký jsou tam výhody, jsem to úplně nepročítal minule. Dobrá, nic neříkáte, dáme to len 100. Přemýšlím, jestli to... Dva kanony rozhodně nepostavíme. A co nám to tady přidá? Dva envoje, což je fajn. Tady nám to přidá 3 envoje, což je lepší. Pillaging, production settlers, necháme to takhle. Jak je to zlatý. A jo, můžeme tohle to, můžeme něco upgradeovat? Nemůžeme, myslím, že jo. Tohle můžeme upgradeovat na co? Na rytíře. My máme maximum železa, který můžeme mít, takže to upgradeujeme na rytíře. Okay. Můžeme tohle upgradeovat na... kurzéra můžeme, super. Ty jsou dobrý tyhle jednotky. A kopíníka můžeme na halapartníka, že jo, jasný. Dobře, my tu kartu stejně brzo vyměníme asi. Víš, ona je dobrá, ji mám docela rád. A dáme další kolo. Settlery potřebuju, šajt. Maořan chce otevřený hranice, chce 20 koní a dá mi za to v podstatě 97 zlaťáků a 10 diplomatic favor. My máme strašně low diplomatic favor, jak to, že máme tak nízkou? Já to klidně vezmu. Jasně, proč ne? Peníze, peníze, dej sem. Všechny money. What? OK, industrial era. Dej mi uhlí. Neměl jsem ani železo, ani nitr. Dej mi uhlí. Cool. Wow, co se děje. Máme +3 uhlí z improvements. Nevím zase kde, ale budíš. Máme -1 consuming pro jednotky. Pro jaký jednotky? Pro ironclada asi, že jo? Tady nikde nepíše tyhle ty informace. Co je to? Jo, to jsou XPčka, okej. Okay. Ah, great person. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Dobrá, výzkum. Yep. Půjdeme tohle postupně. Tak. Tak equalizer. co to je všechno? Resource. Jo, takže to máme ve městě, OK. Dobrá, ale to mě štve, tam se to nikde neukazí, neukáže se to tam nikde, hele, schválně, ukáže se to tady někde? Tady je food, amenities, housing, nic, tady je nic, tady je víra, tady je tohle. A tady je power, OK, ale tady je jenom consume required, this city does not require, ale není tady nikde napsáno, jakože tady něco těží uhlí, nebo kolik toho mám, kolik to sbírá a tohle. To uhlí se nachází pod nějakou budovou. No právě, a to mě štve, že to nezobrazuje, i když se to nachází pod něčím, jakože tady není značka toho uhlí, jako je tady rejže, že jo? To by tam mělo být, protože kdyby tady nebylo to město, tak tam ta značka toho uhlí, ne? Předpokládám. Ale že to tady nikdy není jako napsaný, nebo ukázaný, nebo prostě, jo. Že tady mám jenom, anebo že tady není napsaný accumulating +3 za kolo, bla, bla, bla. A ne 3, nebo jako 3 z improvements, ale 3 z města. A z jakého města? Svatý Finny, nazdar, vítej. Vítej. To je tak matoucí, jako ne, možná pro zkušený hráče, ale pro třeba začínající si myslím, že to může být matoucí. Tak, náš vědec, koho máme? Alfred Nobel! Yes, budeme mít dynamit. Cool. Co on má?
Triggers Eureka 1 random z modern, applies 23 great people points towards recruiting all current and future great people. Ha! Takže je lepší, když to trigneme až po tom, co vybereme všechny ty ostatní. OK. Co dál? Spisovatel, koho máme? Machiavelli, intriky. S tebou budeme, co máme, co máme, Great Works. Great Works máme zde, my nemáme žádný tři, to je blbý, amfiteátr v Norrköpingu. A Göteborg muzeum, velká knihovna ve Stockholmu. Ale tam to můžeme, to je Wonder vlastně, ok, tam to můžeme vytémovat. Co napíšeš? Discourse on Livid Prince. Cool, takže to je themed. Výborně. Pak s tebou uvidíme, co dál. A další máme umělce. A to je kdo? To je Donatello. Jeden z Shelf Ninja. Mám pocit, že když si tam založil to město, tak to uhlí nedostaneš? No právě, že ho dostávám. Ale jen tam není zobrazený. Ha, tak, a kam s tebou? Jenom Stockholm. To je na prd. Tady jsou artefakty, tady jsou writing, tady jsou reliky. Tak to dáme do Stockholmu asi, no. Co s tebou, no? Svatý Marek. Cool. Produkce. To je ve Stockholmu. Nečkej, to můžeme udělat takhle. Easy peasy. Venetian Arsenal, to je ten inženýr, no to nakonec úplně nehrajeme. Musíš zahrát člověče, nezlob se, doktore, nezapomeň na Settlera. OK, pokusím se. Aha, já myslím, že máš ještě jinde nějaká naleziště, právě že nemám. A psalo to tam i, že to mám přesně jako z města, když jsem na to klikl, tak to ukázalo přímo na tom poličko s městem, takže tak. A ono to se tam neukazuje, což je prostě pitomý. Dobře, vrať se brzy, Michale. To chce pustit TNT od AC/DC? To radši ne. To by se YouTube nelíbilo. A kolik máme tady populace? Chci postavit tady, ale postavíme teda Settlera tady asi, no. To se dá dělat. Tady postavíme... Casa de Contratación. Gain 3 government promotions. All your cities on your non-home continent with the governor gain 50% protection, 15% faith and 15% gold. Wow. Cool. Kam to můžeme dát? Sem to můžeme dát. Hele, to ten jako chceme to postavit? To je docela dobrý, ale. 3 povýšení guvernérů. A všechna města, které nejsou na našem domácím kontinentu, což budou ty, které teda založíme brzo. Doufám, že se to platí jako do budoucna. Asi jo. S guvernérem mají plus 15 produkci, plus 15 víru a plus 15 zlato. Je se 10 lidí? No, je tady problém s lidma, no, tak se tady přelidně, no. Lidi nemají kde spát, no, tak. No, já vím, no. Ale Wonder. Víš co? Ale Wonder. Tak. Wonder. A v Norrköpingu můžeme stavět. A tam chceme ale Art Museum určitě. Určitě. Tady je 8 z 8, to je ještě horší, no. Tady je to tragédie teda s těma městama, no. Co můžeme postavit tady? Tady půjde nějaký distrikt postavit, protože je vedle distriktu, vedle toho, takže teoreticky tady. Takže tam postavíme, shrine můžeme postavit ještě. Postavíme tam ten neighborhood, dobrý, no. Aspoň v jednom městě to postavíme takhle. Tady jsem teda chtěl postavit distrikty, když je tady ten governor, ale to se hold nepodařilo, takže... Vždycky plánuju něco a
Čmula. Hut. Come on, bro. Hele, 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 jak to, že jako tady... Vykopej to, co jsme našli. Montezumácký. Mohenjo-daro. Mohenjo-daro. Damadara, že Montezuma. Číča. A mumie. Ne, Číčo, to je moje mumie. V archeologii se nám to nepočítá, ten theming, jako tady. Uvidíme, zkusíme, uvidíme. Se nejsem jistý. Jedno koření mu klidně dám. 30 diplomatic faber, to už je takový... Ale... 338 peněz v podstatě. Mami, ta kačka je Robertek. Tak to asi bude kočička spát s maminkou. Jo, proč ne? Roberte, vem si to. Jo, jak byl šťastný, vidíte to? Byl šťastný chudák. Tak to by určitě, ty zhlasoval proti nám jednou na kongresu. Já si to moc dobře pamatuju. Wilfriede, nebo jak se jmenuješ. Ani nevím, jak se jmenuješ, ale pamatuju si, co jsi udělal. Ne, Gilgameši, nedostaneš žádný obraz. Kšá. Hrozný. Pane Indiana Jonesi. Jo, Emma. Emma má pěkný pejzy. Emma má takový... Emo. No jo. Archeolog má taky jako náboje, jako builder, že jo? Ale mi tam nepíšou, kolik toho má. pojď sem. Pane vědče, vy nám uděláte, protože my teďka sbíráme... Musician, cool. To by nás mělo boostnout, protože měli bychom mít 382 asi, předpokládám. Co jsme boostnuli, nano něco. Synthetic, ok. A měli bychom mít 382, ano, výborně. S tebou, pane spisovatel, zkusme, jo, tam se nedostaneme. Tak s tebou, pane... What? Co? Co jste tam udělal? Donatello to nemůže nikam dát? My nemáme už místo. My nemáme místo. Pane Donatello, tady běžte hlídat lanýže. A běžte... No, tak přeskočte kolo. Nevadí. Zajímavé. co se děje tady? Tady se to stále staví. 3 populace. Kolik tam máme housing? 5, myslím, že jo. Okay. Ne, to jsem nechtěl. Vypni to. Ach, no, chudák Nobel to TNT nenašel. Ne. Žádný dynamit nebude, hele. Budeme bez dynamitu. Je to hrozný, je to děs. Chceme něco ještě koupit, postavit, peněz máme. Peníze jdou. Víra. Já nemůžu nic za víru. Počkej, máme vůbec nikde ten... Proto jsme nemohli za víru, protože my tam nemáme Holysite, že jo. Máme někde Holysite? Kde máme Holysite? Tady bude Holysite určitě. Tady je Holysite, Mohenjo-daro. Jasně, misionáře. Jo, ale to můžeme maximálně šířit jeho víru. To se mi úplně ne to. My nemůžeme nic stavit za víru, to je blé. To se možná odemyká, když postavím, tady už nemůžu víc stavit, tak nic. Další kolo. Výborně. Jenom jsem se teďka chtěl podívat, jak jsme na tom s kulturou. 14, 3, 3, 1. Cool. To bychom mohli docela rychle to. Zabalit. Možná máme 226. kolo z 500. Kolik máme kultury? 180. To ne. Musíme trošku jako pohnat. Science, máme slabou vědu, ty byla hodně slabou vědu. Jak to, že Gilgamesh má jenom 86, ale má 40 technologií vyzkoumaných? To je, my máme, a tohle mi přesně štve, protože nevidíme, kolik máme výzkum, 30 něco. Myslím, že máme, jo, a tady, 34, máme něco mezi 36 a 34. Diplomatický vítězství, 0 points,
všichni, cool. To bychom mohli zkusit někdy příště, diplomaci, to mě zajímá, jak to funguje. Military. OK. Máme 603 military. A Korvín, který tady sejmul Sulejmána a Otomany, tak má 497. Zdá se mi to, že ta pětka je na nás moc lehká. Teda minule jsem zkoušel šestku a nebylo to úplně dobrý, ale... It is necessary for them. Cool, kam jsme to dali? Nevím, nikam jsme to dali. Tady jsme to dali, Nürkeping, jo. Ne, jo, Nürkeping, jo, okej. Okay. Takže máš 35, čeho mám 35? Jo, 35 jako toho. No nemusím mít, můžu mít 36 nebo 34, ne? To bych... Můžu mít 34. Karolean. To je speciální jednotka Švédů. OK. Food from plantation improvement. To by nám mohlo pomoct. Ale bombardu by to chtělo. Upgradeovat ty katapulty. Špion. Tak, guvernér. Stále 37%. Nebo vlastně on se tam teprve přisunul. Takže tohle z toho, že jo. To nám pomůže zvednout ty šance procentuální tady, takže dáme tohle to accept mission, cool. Donatello, ty bohužel pro tebe teďka nic nemáme, hele. Tak si tady hraj slaný, že ma? Sbírej si. Něco třeba nazbíráš. A on tady založil město. A to být mezi 36 a 34, takže od 34,1 až do 35,9. Jo. Hele, koníky můžeme. Tady můžeme tohle postavit, to bych potřeboval. Buildera možná koupíme. Koupíme buildera. Scotland pillaged an enemy arena with swordsmen. S kým tam válčí, pro boha? Kde je archeolog? Tady je archeolog. Tady je archeolog, výborně, vykopej to. Hej! Dej sem ten... Guten Tag. Co tady postavíme? Ještě jsem tam postavil ty zdi. 263 kol Hermitage. Dáme muzeum tady hezký. To bychom mohli stihnout? To stihneme ještě, hele. Dokonce. Ne, postavíme tady granary. Nebo watermill. Watermill postavíme, to bude lepší. Housing ještě máme nějaký. Okay. Pál. A vy ho doražte. Cool. Co jsme získali? After some study, it's been determined that this artifact is from Montezuma. OK. Amfora. Je to automatický. Super. I co se týče archeologických nálezů, tak nám to hodí do toho teaming. Funguje to tak, že když potřebuje někdo pomoc, tak musíš být v té pomoci nejlepší, abys dostal diplomatic point. A to bude docela těžký, ne? To je docela těžký vítězství. No to se ještě asi úplně necítím. Jsem ne úplně zběhlý hráč v civilizaci, takže to jsou dobrý peníze, ale můžeš si je nechat, Matyáši. Don't judge someone. Cool. Eureka. Military science, ok. A housing, kde máme blbý housing? Všude. Tady máme taky blbý housing, ok, všude musím postavit neighborhood asi. Tech boost, new discussion available for proposal. Due to recent world events, you now have new concerns to bring to the work, which is a special session. Tady jsou aktivní efekty. Jo, tady si píše, že... Vzhledem k posledním událostem, světovým událostem, máme nyní nové obavy, které můžeme přinést světovému kongresu, nebo pozornosti světového kongresu, ve speciálním setkání. A jak to speciální setkání jako... Co? Jo, to je starý. To je hodně starý.
Těch diplomatických misí je strašně málo, no právě. Kingston. Yaman. Yaman. Cool. Výzkum. Ani nebudeš mít ekonomiku a pak jim budeš pomáhat. OK. Tohle je úplně jak z World of Warcraft z Barents, ta hudba. Strašně podobná. Mě to hrozně připomíná. Dáme tohle. Málo boostů, měl bych víc boostovat. Have two forts in your territory, both constructed by a military engineer. Two shipyards. Two shipyards bychom měli zvládnout. Two shipyards. Dobrý den, nechcete si promluvit o našem spasiteli Ježíši Kristu? Ty vole. Jo, opakuj to. Postavíme buildera tady. Tohle bychom mohli opravit, tady už neřádí ta bouře. On mi tady hraší se zbraněma, takže my bychom tady mohli přesunout trošku naše nějaké vojenské jednotky. Máme tady 4 vojenské jednotky, to je docela dobré. V záloze máme 2 katapulty, tady máme ještě jednoho jezdce. Můžeme dát sem takhle. Tady máme parník. Ten bychom mohli přesunout na druhou stranu. Zase na druhé straně máme tohle. To můžeme upgradeovat, hele. Karavelu. S tou uděláme, výborně. Nějak nám dochází penízky. 11 od Roberta, 3 od Kupeho, 15 od Kupeho a 8 od Kupeho. Ty krásu, kolik on má peněz, pro boha. 27 z envojů a 132 z měst. OK, to je slušný. Ježišmarja. V Crusader Kings 2 to na to jde kliknout. Dobrý den, nechcete si promluvit o našem mučiteli Cthulhu? Ti ani nezaklepali, ty ti rovnou vtrli do bytu a raději s jejich vírou souhlasil. No, asi tak, no. Další skvělá osobnost. Hele, my to pošleme do Xoxíčechčalu a tam můžeme taky zabít guvernéra a případně formovat unrest. Cool, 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 cool. Jop. Tady toho moc neprozkoumáš, kámo. Tady jsme asi skončili, ale tady možná se dá projet ještě. Uvidíme. Great person. Admirál. Cool. Co umíš? 75 zlaťáků on standard speed. Military units get 50% rewards for plundering sea trade routes. To asi dělat nebudu. A tak malá šance, takže dík. A tady potřebuji encampment. Jenže na to nemám. Co? Na to nemám. Lidi. Kolik potřebuju? 10? 10, že jo? Takže potřebuji neighborhood prvé postavit. Cool. A nejlepší neighborhood je tady. Nebo tady. Co tam je? Nic tam není. Proč jsem zmáčil toho? Tak to dáme sem. To prdneme semhle. Jop. A builder prve sem, pojď to opravit. Nobody expects Spanish Inquisition, přesně tak. Španělskou inkvizici, anebo aztécký hinduisty. To je stejný. I recommend we establish a national park. It may even attract water and air. Cool. Jo, tu vládu jsem si chtěl. Prostě my máme bonus v rámci těch great persons a ty já docela potřebuju sbírat. Plus nám to přidává housing a amenities, což je fajn. A jo. Já pak přepnu na demokracii, si myslím, ideálně asi. Fašismus je nám k ničemu, monarchie je nám k ničemu, teokracie to je nám k ničemu. Obchodní republika možná.
ale většinu distriktů stejně máme postavený, takže teď je nám to k ničemu. Demokracie nám aspoň přidává z těch obchodních cest, který 6 jenom teda, ale máme nějaký. A 25 discount on purchases with gold. To by se hodilo teďka celkem. A... pak možná hodíme digitální demokracii. Protože minus vědu nechceme, minus turizm nechceme. Takže jo. Musel jsi odskočit, už jde upgrade katapultu. Myslím, že jo, díky za připomenutí. Ale přemýšlím, jestli to teďka dělat nebo ne, protože už začínáme lehce ztrácet prachy. Muset trošku pohnout. Trochu pohnout s příjmy. Máme 100 zlaťáků jenom, 96 zlaťáků jenom. Tohle to nepostavíme určitě, takže to vyzkoumáme. Envoy. Je zajímavý, že nám nikdo nebere ty suzeriány. V předchozí hře jsme tam s nima soupeřili takovým neskutečným způsobem, že jsme skončili až na 33 prostě tady, v těch bodících. Je fakt, že jedna ta technologie, nebo ten Civic to tam dvojnásobuje, ale i tak. A 7, 6, 6. První suzerian jsme jich. Buenos Aires. Okay. Cool. Our main weapons are surprise and fear. Ty, dyslektik, tady něco 15 minut fotí anglicky a ty na mě takto? Potí anglicky, jo takhle. Ach jo. Mě nebaví odklikávat furt ty kola. Potřebujeme druhýho buildera, nějakého dalšího tady? Koupit. Co bychom udělali s dalším builderem? Kraba. Velrybu koně. Já myslím, že další builder se uživí. Co je na to? Co s koněm? Možná settler a nové město. Tady se staví jeden další. A dalšího chci asi spíš vyrobit, než koupit. To je... no, vytrénovat. Tisíc je docela dost už. No, tam je hranice, tak nic. Tam... jo, my můžeme ale přesto, OK. Nemůžeme přesto. Tak, ta hra nám říká, že přesto můžeme. Protože nevěděla, co tam je za políčko. OK. Ta hra nevěděla, co tam je za políčko, proto... říkala, že můžeme. Oprav to. Hej, rychlost, hele. Jsou šikulové. Pojď sem. Jdem dál. OK. Je. Oxfordská univerzita. Nice. Postav v dvě sousedství. My nemáme postavený ještě ani jedno sousedství, ne? Sures, to je docela důležitý. To chci. Počkej, co? Jo, dobrý. Kdy jsem postavil dvě sousedství? Už se postavili? To bylo rychlý. Tady je... ne, nepostavili jedno druhý. To je... možná jako, že stavím, tak... to je divný. Máme ještě bonusy z těch... Jop. Production towards buildings in this district city center, ok. Jo. Pojďte sem. A vy pojďte postavit renesanční zdi možná, protože jsme tady docela pozadu a chceme 3 turism. Shipyard ale chceme, postavíme shipyard. Yep. Potřebujeme shipyard na boost tam toho. Jak jsme na tom tady s tímhle, s tím 198, jsme zase skočili, kolik máme turistů?
17, 6, 3, moc turistů jsme ne to. Kolik jsme měli předtím, 14 nebo 17? Ne. K čemu je ten turismus? K tomu, že abych vyhrál? K tomu, abych vyhrál, protože jedu na kulturní vítězství. Potřebuju mít tohle číslo, větší než tohle číslo. Tohle číslo je tohle číslo. Tyhle čísla jsou domácí turisti, tedy množství turistů, který každý ten národ generuje u sebe doma. Tohle číslo jsou zahraniční turisti, tedy turisti, který my přilákáme z ostatních států, ostatních zemí. My jsme přilákali 18 cizích turistů a potřebujeme jich udělat aspoň 81, což je o jeden víc, než má největší Gilgamesh, který má 80, ten má nejvíc. Kromě nás teda, samozřejmě. Oni, pokud by chtěli vyhrát na kulturu, tak by museli přilákat více jak 159, tedy 160 zahraničních turistů. Protože my máme 159 domácích turistů. Máme spoustu domácích turistů. Tak a já potřebuji ale vidět, hlavně se zaměřit na to, abych přilákával ty zahraniční. Jak to udělám? To achieve culture, blablabla, visiting tourism, high amount. By generating high amounts of culture and tourism. To máme, to děláme. Victory is achieved in the... No to víme, tak dobrá. Můžeme stavět. Library, medieval walls tady nemáme stále, ale za víru bychom mohli, nemůžeme. Hele, za víru koupím naturalistu. A pošleme ho tam postavit ten park, jestli to jde teda. Protože za víru se nic nemůžu postavit. Protože nemáme to náboženství, to mě štve trošku. To jsem potentoval. Jsem pokazil. Možná lighthouse? Housing je tady na prd, takže lighthouse. To nám přidá aspoň housing. Já vím, že library by bylo fajn, ale potřebujeme trošku ten housing. A aspoň v rychlosti takhle. Amfiteátr tady nemáme. To jsme dostavili vlastně tomto. Neighborhood, kde můžeme postavit něco. To je to špatný. Ale myslím, že tady je dost jídla, takže můžeme zbourat tuhle farmu. Co? 4 nejvíc. 4 nejvíc, víc tady nemáme. 5 je tady, ok, to bychom mohli. Jedno kolo, tak už jsem to málem koupil. V pořádku, takže postavíme... Tam, amfiteátr. To nám taky přidává jednu kulturu, takže jo, to je dobrý, to je dobrý. Takže to je jen skóre, které je jinak k ničemu. Tak je to k výhře, no. Jestli chceš vyhrát na kulturu, tak ho musíš mít vysoký. Je to jeden ze způsobů, jak zvítězíš. Ale jasně, jinak je to k ničemu. 63% je zajímavý, ale je to furt málo. Těch rytířů tady a halapartníků. On docela verbuje. Přidáme, počkáme ještě 8 kol, co? Co vy na to? No. 63 je málo stále. Co se tady dělá za políčka? Tohle. Chceme koupit tohle? Asi ne, teďka. Budeme potřebovat peníze, protože evidentně se schyluje k další válce, si myslím. Takže budeme chtít šetřit trošku. Tohle buildera pošleme jinam totiž. Tohle buildera tady nemůžeme nic jiného stavět. Možná nějaký lumber mill, ale tady chci district, tady nevím ještě. A tady máme všechno. Se mnou. OK. V civilizaci je stále vyšší než 100% fixkomu? To každopádně. To každopádně. Tak, co zde můžeme postavit? Asi budeme pokračovat dál v tomhle, protože nám máme na to bonusy, takže budeme dál pokračovat v těch budovách teďka. Jo. Hele, uhlí! Hii,
On nemá vůbec žádný. A já potřebuji prachy. Cool. Obchoduje se... On to přeprodává, ten parchant určitě. Se Skotskem obchoduje. Hele, někdo útočí na Gilgameše. Tam se válčí na tom kontinentu. Ještě, že jsme tady v klidu, v bezpečí, tady se nic neděje.